Několik desítek negativů historických fotografií z přelomu 19. a 20. století našli dělníci při opravě mateřské školy ve starém městě Ubuntálu. Fotografie teď čekají v okresním archivu na převedení do digitální podoby. Budova nynější mateřské školy byla postavená v roce 1877 jako obecná škola. Staré fotografie byly zabalené do novin a zastrčené za trámem na půdě. Negativy, které udělali naši předchůdci nebo naši obyvatelé dřívější obce, na kterých je vlastně nejenom soukromí, i teda některé části obce Staré město Ubuntálu. Tyto fotografie samozřejmě, že jsme zaslali nebo zanesli na okresní archiv do Krnova, kde nám přislíbil pan ředitel jejich obnovu, tak aby mohly být použity dál. Z digitálně upravených fotografií hodlá obecní úřad ve Starém městě vytvořit stálou výstavní expozici v budově úřadu. Tato výstava by měla sloužit k tomu, aby občané nebo lidé poznali svoje okolí a poznali i třeba své předchůdce a mohli informovat obec o tom, že to poznávají nebo že si vzpomínají na tyto části obce Staré město nebo Ubuntálu. Nález historických fotografií je pro každého, kdo se zabývá historií, malým svátkem. Obnovené fotografie budou odborníci důkladně zkoumat. A jsou tam dvě takové úrovně, jednak něco, co by mohlo být ze Starého města, a jednak jsou tam věci, které evidentně patří někam jinam. Dal bych to do nějakého kláštera mužského nebo tak, město, které nevidím, že by tady někde v okolí, takže to bylo z nějaké větší dálky dovezeno. Skleněné fotografické desky se používaly ještě dlouho po začátku minulého století. Byl to velmi kvalitní fotografický materiál. Běžnými fotopřístroji dneska to nejsme schopni dosáhnout, takže je to materiál jako bezvadný a v každém případě se těším na tom, až dostaneme prostě jednou se k těm věcem a budeme na tom sáhnout a podívat se a zkusit to teda do toho terénu usadit tady. Historické fotografie by mohly osvětlit mnohé z novější historie Starého města. Nic podobného se zatím v obci nenašlo. Ladislav Olejníček, televize Polar, Staré město.